Tak jsme se dostali zpátky do času, kdy se silně nedoporučuje vyvěšovat transparent Pravda vítězí. Kdy za to, že si hlasitě poslechnete modlitbu pro Martu, vás může přijít policejní komando. Kdy se brojí proti všemu cizímu. A kdy se směřuje ze západu, spíš zpátky na východ. Já bych byla hrozně ráda, kdyby si naše společnost uchovala demokracii. Pokud máte stejný názor, přijďte 17. listopadu na Václavské náměstí. Bude tam koncert Pro budoucnost a v 19.30 zapískáme, aby byl slyšet náš názor.